Občané Ludgeřovic i širokého okolí se s radostí navzdory zamračenému počasí opět spolu setkali. Vzhledem k pandemické situaci byla obec nucena spoustu akcí oželet a o to více si všichni, i když v omezující formě, užili farmářské trhy. V Ludgeřovicích jsme měli na tento rok, na jaro a léto plánováno spoustu akcí. A bylo nám moc líto, ale nedal se nic dělat, že se akce musely zrušit. Ale nicméně kulturní komisi to nedalo a hledala cestičku, jak vyhovět nařízení vlády a přitom vymyslet něco, čím by se naši občané pobavili a trošičku se zase začali komunikovat spolu a v uvozovkách setkávat se. A tak vznikla myšlenka uspořádat tyto farmářské trhy. Přítomní zodpovědně dodržovali obecná pravidla a pokyny. Musíme být opatrní, snažíme se dodržovat vzdálenosti, hlídat, aby se lidé příliš nezhlukovali, ale pokud se setkají s úspěchem, jakože vypadá, že asi ano, tak bychom chtěli tyhle trhy zopakovat zase za měsíc a jestli to bude možné, tak každý měsíc až do podzimu. Pod širým nebem v prostorách sportovního hřiště se představili 20 prodávajících, kteří nabízeli pestrou škálu produktů a výrobků. Dneska jsme tedy vyhověli 20 prodejcům, kteří měli zájem se na trzích zapojit a prodávat, ale pokud to kapacita umožní, tak bychom i počet rozšířili a i to spektrum, to pestrost nabídky podle možností rozšířili taky. Doufám, že je to nastartování určité tradice, která vlastně v Ludgeřovicích bude, protože něco tady takového velmi chybělo. Je to dobrá věc, samozřejmě ty trhy tady jsou poprvníkrát a je vidět, že skutečně přišlo hodně trhovců. Jo, po takové pauze, tak jsme rádi, že se zase sejdeme, akorát se nemůžeme usmívat, že? No obejdu to, už jsem si koupila něco u paní tady, že jo, tak něco malého půjdu dál. Super akce, která doufám, že bude pokračovat dál. Zatím to vypadá skvěle, máme tady prodejce z různých míst, z různých oblastí. Ku příkladu pěstitelé zde vybírali z mnoha druhů ovoce, zeleniny, květin i okrasných dřevin, které si v podobě sazenic číž vzrostlejších keříků mohli posléze zasadit do svých zahrad a záhonů. Představili se také výrobky z textilu, a to jak ryze praktické, tak i ozdobné. Děkuji hlavně Monice Kolenkové a Ivoně Majerové, protože to jsou dvě, které se do toho prostě opřely. A všechno to, co tady vidíme, je v podstatě výsledek jejich práce a jejich snažení. U dalších stánků se zase uspokojily chuťové pohárky, a to jak slanými, tak i sladkými dobrotami. Nechyběly ani pochoutky zavařované a spousta dalších. Tahle akce je víceméně služba pro občany. Obec v žádném případě na takové akci vydělat nechce. Ani od stánkařů nebude účtovat žádné nájemné, jak za prodejní místo, tak za půjčení stánku. A proto jsme velmi rádi, když to obyvatele ocení. Samotní občané tyto farmářské trhy kvitovali s nadšením. Z Ludgeřovic, Radana Doležilová.